Ondro, hezký den, vítej v podcastu Let's Sport Daily, díky, že jsi udělal čas. Děkuju za pozvání, ale. Tak já bych se chtěl bavit hlavně o Kudy běží zajít, protože mě ten formát zajímá, zajímá mě, jak o něm přemýšlíš. Když jsem se připravoval na dnešek, tak dneska ráno jsem koukal, že máte necelých 5200 odběratelů na Hero Hero. Je to víc, než si čekal za tuhle tu chvíli. Jak dlouho to je? 14 dní, co jste to spustili? Je to ve středu, to bude 14 dní, takže dneska je pondělí a spouštěli jsme to ve středu odpoledne nějakou zmínkou o tom, že to tak nějak asi budeme dělat. Tak jako je to hodně, ale stejně se ptám, protože vím, že asi jako si sebevědomý člověk věříš tomu, co děláš, tak mě zajímá, jestli si vlastně sám věřil tomu, že takovýhle čísla to může mít. No, to má vlastně jako dvě části ta odpověď. Jedna je, že určitě ano. Otázka je, za jak rychle, a když se mě zeptá, jestli za 10 dnů řeknu, že to bude mít 5000, tak to jsem si nemyslel. Ale jakože v rámci celkových čísel míříme ještě úplně kam jinam. To je kam? Nebo kam se dá vůbec v Česku mířit s takovýmhle obsahem na nějaký číslo? To je to, co chci zjistit vlastně. Jo, protože to moje přemýšlení nad tím zajícem je takové, že já jsem s tím začal v dubnu 2020 v covidu s Podrym, že jo, když jsem s ním dělal rozhovor. A na konci toho rozhovoru mu říká, ale jako, jestli chceš být slavný, tak pojď, já to s tebe jako udělám, že jo? Což si každý může dohledat víceméně. A začali jsme dělat zajíce. A postupem času se to nějakým způsobem povedlo udělat z toho vlastně formát, který mě samotného překvapoval. A trošku vážně jsem to začal brát až o hodně později, když jsem se musel rozhodnout, jestli v tom budu pokračovat. Protože samozřejmě covid opadnul a zajíc je můj dneska samozřejmě jako oblíbený produkt, jak bych se mu nevěnoval, ale mám hlavně OKTAGON, že jo. A když jsem se teda rozhodoval, tak jsem se rozhodoval na základě toho, že už to bylo rozjeté do nějaké formy, kdy to pro lidi, kteří společně se mnou do toho šli, ať už to byl Podry, Vacino, Michal Kvasinc a tak dál, začínalo mít evidentně jako význam směrem k jejich profesnímu životu. A já jsem viděl, že to pro mě může být nějaká zajímavá laboratoř na věci, které chci zkoušet, dělat a testovat tak, jak já je chci vlastně dělat. A někdy jsem s tím protivnej, ale mě to vlastně baví přemýšlet jako dopředu a tak dále, tak jsem si nějaké jako věci dlouho připravoval. A dneska vlastně to pro mě zůstává stejný. Jo? Mě spousta lidí teď předhazuje, že no tak jako co s těma penězma a spočítaj si, že, jo, že tam je skoro 1 000 000 Kč měsíčně a podobné věci. A to je všechno fajn, ale první věc pro mě, když se na to lidi ptají, tak říkám, tak pro mě důležité, aby lidi, kteří se mnou jsou, tak věděli, že když jsou se mnou a něco dělají, takže za to taky jako budou dostatečně odměněni, třeba i na standardně, což je super. A druhá věc je, že mám nějaký jako plány vždycky dále dopředu. Takže ten zajíc se pro mě stál takovou jako do jisté míry vášní, ale takovou taky laboratoří nápadů, kde si můžu vyzkoušet, co funguje a co ne. Takže ty čísla, kam se dají posunout, abych to uzavřel. Momentálně nejvíc je asi 10 000, jestli se nepletu. Tak věřím, to je čestný? Myslím si, že ne, myslím si, že Mariánek má nejvíc úplně. Nějak se tam perou. A já si myslím, že na takových 15-20 to může jako doběhnout, když to budeš nějakým způsobem dělat. A ta laboratoř nápadů, to znamená, že máš v hlavě nápady na formáty? Jakože když jsme teď viděli to s Jaroslavem Tvrdíkem, tak to je něco, co jsi měl v hlavě třeba rok, že chceš takhle jako objíždět ty bose fotbalové dobovice? Já to nemám zpětý povětšinou, já jsem vlastně posledních 25-26 let strávil jednak v médiích, a dávno předtím jsem o tom snil, že to budu dělat. A vždycky jsem měl v sobě to, že si zapisuju věci, nápady a ty nápady vždycky někde vidím, povětšinou v amerických televizích nebo někde v zahraničí a pak to přepracovávám do nějakého svého možného prostředí, co já není možné. A neměl jsem to spjatý nutně třeba, že tohle udělám pro MMA, tohle udělám pro fotbal, tohle tamto zase pro tenis nebo něco podobného, ale spíš s těma lidma, na kterých se mně to líbilo. A s tím stylem, jakým to dělali. A pak si to vždycky nějak přetransformuju do toho, co já považuji za zábavné a možné. Já vždycky říkám, když to bude bavit mě, tak to bude bavit ostatní. A zatím zaplať pahambu, to tak povětšinou funguje. A teď mě to baví o to víc, že mám tu svobodu, kterou mi dal OKTAGON a úspěšný projekt,
že jsem často vlastně přesvědčoval lidi od té doby, co jsem nastoupil do televize, pojďme udělat tohle, pojďme udělat tohle. A slýchal jsem blbý keci, že to nejde, že to je blbý, že to je takový makový. A když už to šlo, tak to šlo za úplně směšný peníze. A já jsem teď dole Petrovi se cením, protože jsme tady dotočili, že jo, tyky tak a říkal, ale já chci ukázat, že prostě ty peníze v tom jsou a že nemusíš být posraný přes disráč a můžeš peníze dávat lidem, dobře je platit. A když prostě tu práci budeš dělat dobře, tak taky jako dostaneš dobře zaplaceno, což prostě v našem světě sportovních komentátorů, redaktorů a moderátorů vlastně neexistuje. Je to teda tak, že tohle je budoucnost pro ty populární novináře. Neříkám jako, že nejúspěšnější, to asi neznamená populární nejúspěšnější, ale obecně pro ty populární, kteří z toho můžou dovolit, že prostě se seberou, budou pryč z redakcí a budou si nechávat přímo od lidí platit za tu svoji práci, tak jako to tedy dělal teda Vacín? No, jsou to paralelní světy, které samozřejmě musí ty velké mediální domy se pokusit nějakým způsobem uchopit a využívat. Tak jako to třeba zkouší tady Live Sport, jo? Že prostě ty samozřejmě se snaží vytvořit hvězdu, ale musíš do ní investovat, aby ti potom jako neušla a neudělal si to někde sama. A musíš zvolit správnou chemii tak, aby to pro oba dva bylo pořád stejně přitažlivé. To znamená, nemůžeš jako televize na jedné straně řeknu, a jo, proč bych to neřekl, Nova vydělá 1,4 miliardy, mám pocit, že říkali něco takového. Jo? No ale na druhé straně, jako kolik dostávají ty lidi, kteří jsou ty tváře, ty Novy. A když jsem udělal tajný přijímačky na Prima, CNN, nebo tehdy Prima, to byla už jenom, to jedno, jako hlavní tvář zpráv, tak to, co mi nabídli, to bylo absolutně k smíchu. Já říkám, hele, jako, když chcete změnit můj život, jako, abych já šel číst zprávy, tak by mi to muselo změnit život. Změnění života, to je věc, kterou taky chci zmínit, protože když se bavím s lidmi o tom Zajíci, o tom, jak jste teď ten projekt rozjeli, a když to taky zmíním, tak je část lidí, kteří vlastně mají pocit, že vám ta částka změní život, kterou dostanete za ty předplatné. Ale pak je druhá část lidí, i třeba kolegové, s kterými jsem se bavil, kteří říkají, že vlastně nechápou, proč to děláš vedle OKTAGONu, jakože proč to máš vlastně zapotřebí se do toho fotbalu a to nožu. Tak co je blíž realitě? Jako, je blíž realitě to, že ta částka je tak velká, že už jako nad ní přemýšlíš finančně, anebo tohle tam vůbec není a je to fakt to, že tě to jako baví a že si plníš ten sen? Primárně pro mě motivace nikdy nejsou peníze. Jo, já, jakože takhle, já vždycky říkám host, nebo moderátor, nebo komentátor, nebo jak tomu chceme říkat, je vlastně jako kurvička. Ale jako kurvička máš taky jako šanci si stanovit cenu. A když tu cenu někdo zaplatí, tak ty potom s ním za to jdeš. Jo, do toho daného projektu. A já samozřejmě jsem to tak jako vlastně měl vždycky. Jo, že jsem chápal, že peníze jsou prostě věc, která ukazuje, jak moc si mě lidi váží v té dané profesi. Je to pro mě vyjádření tady toho. A já jsem vždycky makal, abych měl víc než ostatní. Já jsem tak prostě jako vyrobený, že když jsem byl na Eurosportu, tak jsem prostě dělal co nejvíc hodin, protože jsem viděl, že přesně kolik musím vydělat, abych tohle dostal a tak dále. Vždycky jsem byl motivovaný. Ale dneska pro mě ten Zajíc není primárně to, že tak zkusím vydělat 500 000 měsíčně prostě jako fotbalem. Ne, mě to baví a je to pro mě, já před třema rokama asi by mě těžko někdo nařknul, že budu vidět, že se tohle jako může teď dít, že budu suverénně nejpopulárnější prostě podcast, nejcitovanější a nejdiskutovanější o fotbale, že jo, že to je nějaký novotňák, jako proč, že jo, když to ještě navíc nerozumí, jo. Ale na druhou stranu, teď samozřejmě, když tam je 1 000 000 měsíčně, a za měsíc tam budou 2, ani ne, a pak tam třeba budou 3, tak chápu, že to ty lidi bude srát, ale... Pro který lidi? Jako ostatní lidi v branži třeba? No tak ježišmarja, no jasně. Strašnou spoustu lidí to se jde, už teď, že jo. A mě to baví, já jsem rád. Ale měli by to představit do pozitivních jako vibrací, ne jako říct, že ty vole, nezaslouží si to a podobný keci. Já si to zasloužil, já jsem to odmakal. Všechno jsem z toho odmakal, jako jo, za mě. Samozřejmě musíš mít štěstí a všechno ostatní, ale musíš prostě jako tvrdě makat. A já vždycky říkám, ta persistence jako porazí prostě jako ten talent, jo. A já vlastně s MMA ten světem jsem nejstarší podcaster tady, že jo, suverénně. A jako co se týče mých videí na YouTube a tak dál, tak jsem začal suverénně vlastně jako nejdřív a dneska MMA ten světem kvůli tomu taky
je tak velký a kvůli tomu je tak velký zajíc, že prostě já pak neuhnu. Pak to dělám z jakéhokoliv místa, třeba to není krásný jako technologicky, tak jak tady, ale je to živý, je to prostě pro ty lidi něčím prostě zajímavý. Hmm. A taky to nemám zadarmo, musím na sobě makat, musím se tomu věnovat a tak dále, to není jako, že jenom se blbě ptám a dělám, že se blbě ptám a že to je prostě jako přijde k sobě. Takže ty abych si jenom to odpověděl, ty peníze i pro mě jsou zajímavé, pro mě jako, jestli mám nebo nemám 10 000 měsíčně někde jinde, je pro mě pořád zajímavý, nejsem miliardář, jo. A jestli mám nebo nemám někde 2 miliony prostě měsíčně někde jinde, tak je taky zajímavý. Ale není to pro mě ta motivace, jako neženu se zatím, to bych fakt jako víc šlápnul do toho oktagonu, kde potenciální peníze pro mě jako rostou daleko rychleji. A byla na začátku v tom roce 20 jakoby nějaká motivace dostat se i mezi tuhle skupinu fanoušků a třeba pomoct oktagonu, protože MMA roste pořád, ale asi je to furt, jako, nebo já nevím, ty mi možná řekneš, že ne, že to mělo omezeně, já se v tom moc nevyznám, já to mám i ty fotbal. Jako, možná to je omezená, nebo já to tak vnímám, že to je možná trošku jako omezenější skupina fanoušků množstvím než fotbal. Fotbal asi sleduje víceméně skoro každý, koho zajímá sport. Tak byl to na začátku nějaká to jako strategie se dostat mezi tyhle lidi, kteří třeba jako vůbec nevěděli, kdo jsi? Ne. Mě to vlastně fakt jakože napadlo v tu vteřinu, kdy říkám tomu podrymu, tak já jsem nudil. A jste se znali s Podrym z... My jsme se znali, protože já jsem kdysi měl pořád tak určitě, který vlastně do dneška nějakým způsobem mám, akorát vždycky jednou za čas oživím a pak umrtvím, protože fakt už nemám jako tolik času, ale mám s tím taky nápady ještě pořád nějaký. Vlastně první zajíc jsem, to bylo tak určitě dvojtečka, kde běží zajíc, nebo něco takového, nebo nebylo to takhle dohromady, ne? Já jsem natáčel tak určitě s Podrym. Já jsem ho tam pozval, protože jsem tam měl Satyho, měl jsem tam Pastu, dělal jsem taky Káju Plíškovou, měl jsem taky jako big rozhovory s velkýma lidma. Měl jsem tam Patrika Šíka, myslím, ten byl úplně první, jestli se nepletu možná. A pak říkám tak jako, hele, ten Podry je strašně zajímavý, je zajímavý, jak mluví o tom fotbale, ale vlastně tady to nikdo neví. Tak jsem řekl, tak pojď, jako uděláme rozhovor a budeme si povídat, dokud nás to bude bavit a to každému říkám. Jo. Pasta mi tady říkal, ty vole, no tak já nevydržím hodinu. A říkám, když tě za 20 minut se mnou nebude bavit, tak to prostě utni. S Marianem Hosou jsem se bavil, tak a každý tam vydržel v podstatě hodinu a půl a deal. Jo. A tam to vzniklo vlastně, že jsem Podryho povídal jako novináře a na konci toho mu říkám, hele, tak pojďme. A proč je vlastně zajíc, tak já jsem nad tím nepřemýšlel nějak hluboce. Mě to napadlo v tu vteřinu a mě fotbal baví jako fanouška. Jsem samozřejmě jako baníkovec, jo, a baví mě to prostředí a celoživotně mě bavil. A říkal jsem si i sám pro sebe, bude pro mě super mít něco, kde nebudu muset mluvit o tom MMA. Protože já jsem samozřejmě často s MMA unavený. Jako pořád to miluju, ale prostě lidi to se mnou furt chtějí jako točit. A ten fotbal byl pro mě především na začátku nějaký únik z toho, že se taky můžu věnovat něčemu jinému a mít to vlastně jako koníček. V rámci MMA si dovedu představit, že když říkáš ty svoje názory úplně otevřeně, tak je to asi pohodě, protože jsi tam, nebo od doby, co tě vnímám, tak jsi tam kapacita. Ale v rámci fotbalu, který je do velký míry zkostnatělé, kde jsou lidi, kteří jsou v něm 40 let, nejsou asi zvyklí úplně na to poslouchat kritiku od někoho, kdo vlastně se ani netají tím, že tomu úplně nerozumí, tak jako ty lidi. Jak často se spotkal s tím, že ta otevřenost a to, jak mluvíš jako úplně upřímně, se potkalo s nárazem do zdi na druhé straně? Tak vlastně je to pořád, že jo. A oni z toho mají respekt, hrůzu, záchvaty smíchu a všechny ostatní jako pocity, které se v tobě můžou mísit. Ale to, co už z toho nemůžou mít, je srandu, že to nic neznamená. Jo, že prostě já jsem si za ty 3 roky vydobil nějaký status a myslím, že jsem prokázal, že se umím zajímavě ptát. A víc já vlastně jakoby nechci. Jo. A říkáš názory, ale? Říkám názory, ale vždycky jako myslím si, že jsem dostatečně jako se situoval do té pozice, že nehodnotím příliš jako nějak nesnažím se stavět se do někoho, kdo říká, měli by hrát 3-4-3, jo, a prostě jako nehodnotím ten fotbal, ale ten produkt. Jo. Říkám velmi často nějaký marketingový názory, říkám komunikační názory, prostě věci, které jsou vlastně spojeny s fotbalem a který, kde já právě vidím obrovský protnutí se MMA pro s jakýmkoliv jiným sportem, prostě jaký je to produkt, jak se prodává, jak se k němu chováme, jak vypadá a tak dál.
A jasně, že bavíme se o fotbale, tak já říkám, jo, tady tohle, kdesi, cosi, ale tam většinou myslím si, že ode mě slyší lidi ironii, nadhled, nějaký pokus o to trošku vyštengrovat, má tam konec konců hosty a mým úkolem je co nejvíc otevřít, postavit je proti sobě. Já jsem od začátku klukům říkám, musíme se hádat, jo. Jako nemůžeme prostě být polite, nemůžeme být bez názoru, nemusíme prostě mít jako kravatu a sako, jako to nikoho nezajímá, jo, prostě musí to být živý. Takže když chceš se mnou dělat, tak musíš prostě jít z kůži na trh. Když mluvíš o produktu, tak jak se to změnilo za tu dobu, co děláte Zajíce? Protože asi se tak obecně jako říká, že se to vlastně všechno zlepšuje, že se pracuje líp s fanoušky, že konec konců plní se víc stadiony, tak něco na tom asi je. Je to výrazný posun za tu dobu a pod otázka máš vlastně dojem třeba, že si k tomu nějak pomohl Zajíce? A tím, že tam vlastně jako do marketingu klubu tepete docela dost, nebo ty? No jasně, tak si to zaslouží, ale že jo, jako tak když posloucháš prostě, hele, kluky ze Sportlife, nebo Sportlife, jo, jasně, a přijdou ti tam frajeři z LFA a řekne ti, jo, vole, já jsem jeden, jo, pak je tam, a říká, no, a tady v Teplicích je půl člověka, a tamhle jeden člověk, a Sparta má, já nevím, 8-10 lidí dneska? Víc, ale ne všichni jsou úplně marketing, tak někdo třeba ticketing. Jo, jasně, jo, tak si to nějak to. A teď to posloucháš a vidíš vlastně a Baník, že je můj milovaný, a tohle, no tak jim musí říct, vole, halo, stáváme, jako prostě, takhle je to špatně, jo. A myslím si, že to je dobře, že někdo má, jak, hele, já, víš co, nestavím se vůbec do žádné pozice jako někoho chytrýho, ale jako, co bych za to dal, kdyby někdo takhle mluvil před pár roky o MMA, aby jsme se mohli prostě jako posouvat. A zaměstná mě přijde, že jakoby, že, nebo takhle, já nevím, já tě slyším zvenčí, já tě neznám, ale jenom jestli byste jako vzal tu kritiku, kdyby přišla takhle zvenku. My každý turnaj jako vyhodnocujeme, bavíme se o kritice. Teď jsme seděli 6 hodin v Bratislavě, sjeli jsme se tam, seděli jsme 6 hodin v Bratislavě, jenom abychom si pustili, jak vypadá náš televizní přenos. A řešili jsme každou vteřinu toho přenosu, jak vypadá grafika, co změníme, jestli tahle nástupovka, tahle kamera, jestli přes beauty půjdeme do toho. Jak prostě ví, že a já se snažím zaměstnávat mladý lidi, kteří mají ten čůň, kteří si říkali, zakládáme TikTok, já jsem se zeptal proč, jako co tam budeš dělat za obsah. Furt mě to zajímá, jako všechno. Já jsem prostě jako jedna obrovská hlava a snažím se sem a nevím, co mám dělat. Já tam jsem, abych jako se tam díval na nějaké věci a už jsem říkal několika lidem z TikToku, pojďte vymyslet, jak já budu dělat obsah. A vlastně něco se mi líbí u Petra Máry třeba, a já už taky jako nemám prostě jako čas, mě to tak strašně sere, že nemám čas, ale proto bych jako uměl se ještě zabavit dál a dál a dál. Ale já se snažím být jako jedna velká houba, do které lidi, samozřejmě taky občas někdo vadí, že něco řekne jako směrem k nám a já to tak necítím a tak dále. Ale reálně s Palem milujeme zlepšování toho produktu, milujeme obarval design, věci, které prostě sedí, chceš mít v ruce, dívat se na ně a tak dále. A to mě drivuje. A já chápu, že je seru ty kluky, ale jako z toho fotbalu často. Já to úplně tomu rozumím. Ale když se mě ptá, jestli si myslím, že jako máme nějaký procentičko na tom, že teď je fotbalová horečka do jisté míry a že se to nějakým způsobem zlepšuje, tak mám pocit, že jo, protože mám pocit, že ti kluci, kteří v těch klubech jsou, taková ta mladší generace, tak za mnou přijdou a vidí, že jsem úplně v pohodě a bavíme se a že to sledujou, hlavně vidím. A vidím, že se to, ten produkt zlepšuje a že je potřeba víc těch jako věcí, které to otevřou. A dělá mi radost, že dneska mě i ti velcí kluci z toho fotbalu berou jako někoho, kdo chce udělat plus. Já nechci negativní, já chci prostě ten fotbal popularizovat tím, co já dělám a dělat z toho zábavu. A já si myslím, že fotbal má trošku stažený za prdel. Jeho prezentace v televizi je stažená za prdel pro mě. Má málo prostě jako zábavných formátů pro dnešní mládež, pro ty lidi, kteří jakoby znovu do toho fotbalu měli jít, i do toho MMA. A to je to, co prostě já se snažím jako ukázat, že to jde dělat možná i trošku jinak, zábavněji, a že pak lidi to rádi chtějí vidět, že jo, konec konců. No a když jsi říkal, že přijímáte dobře, nebo že se snažíte přijímat kritiku v rámci OKTAGONu, dá se něco vzít z té kritiky, která přichází na Zajíce třeba od fanoušků? Protože já jsem teď zaznamenal třeba po těch zápasech Evropské ligy, kdy si vlastně například Sparta měla Štígro. A tam vlastně se na tebe seběhli Spartani s tím, že lezeš do zadku Tvrdíkovi, protože jste ho měli v pondělí nebo ve středu jako hosta. Tak je to vlastně jako něco, z čeho se dá něco vzít, tohle fotbalové prostředí, kde ten hejt
na tebe přijde jako strašně snadno, ani nevíš asi. Ne, na to kašlu, jakože hele, jedna věc je jakože reálná diskuze, mm-hmm. a druhá věc je prostě jako Twitter nebo X, že jo, a sociální sítě, jo. A já jsem známý tím, že prostě jako když někdo tam nemá jméno, ale nějakou hovadinu, tak ho vymažu nebo nereaguju a vlastně jako říkám se s jako anonymama nebavím o podobné věci. A zase znovu, já vím, že mám obrovskou možnost jako jeden ze strašně mála, že jsem na tom ekonomicky nezávislý, že když to zítra skončí, tak mi se vůbec nic, jako nějak svět nezmění a není na tom nic závislý a tak dál. A to ti dá, ta svoboda jako slova pro mě v tu chvíli, že to prostředí je pro mě zábavou, je samozřejmě zavazující na druhou stranu, abych to nikde nepřehnal a nikomu neublížil, což bych strašně nerad, ale je osvobozující v tom, že fakt můžu říkat, co chci a vždycky někdy jenom tak jako, já, jestli si všimneš, tak často jenom tak plivnu a říkám a bavte se. No, a uvidíme, co z toho bude. Okay. Ale můžeš opravdu říkat, co chceš, když pak chceš mít tvrdíka, nebo předpokládám, že chceš Rosu třeba někdy výhledově, mm-hmm. nebo podobný lidi z jiných klubů. Můžeš fakt říkat úplně, co chceš, protože pak asi ty lidi s tím můžou mít problém do toho jako přijít, ne? Můžu, tak uvidíme, no. Prostě jako já, víš, že teď jsem, hele, byl jsem, mluvil jsem s klukama paníku, on říká, jo, jasně, ty když se budeš bavit s Vaškem, tak ty si něco dokázal, Vašek něco dokázal, ale ten Vacíno, jo. A já říkám, co jako? A já říkám, tak jděte do prdela prostě, tak buď jako tak, jak to je, anebo vůbec, jo. Že čeho se jako bojíme? Jo, i pan Tvrdík mi napsal zprávu, že Ondro jako vy je dobrý, jako. Ale když vezmu Vacka na Slávy, tak mě fanoušci sežerou. A říkám, nesežerou, ale bude to dobrý. Jo, protože sežrali ho vůbec ne právě. Hele, sežrali ho jenom ti, co, na kterých ti nemusí fakt záležet. Ti, co ten rozhovor viděli, tam já naposledy, když jsem to poprvé, naposledy, když jsem to otevřel zatím, tak tam bylo 154 komentářů. A jak komentáře nečtu, tak mě to zajímalo. 154 pozitivních, nadšených komentářů. No ale to je tvůj pohled, ne? Slávě, jsem si díval na komentáře třeba jako na klubových profilech, ne? Víš, právě, jako, že ne, právě, že ne, jakože počkej, tak to je jako velký, ty prostě chceš něco udělat a musíš si za tím stát a samozřejmě pak je jako věc, jak to odkomunikuješ, ale ty přece neděláš klub a komunikaci klubu, protože pár zoufalců prostě jako bude vždycky křičet. A ty si dokážeš, ty si zpravoval, jestli se nepletu, sociální sítě Sparty, ne. Takže nemůžeš je blokovat, my taky nikoho neblokujeme, když vyloženě jako to není úplně jako zle. Ale víš přesně, že tyhle ti tam přijdou a začnou rozjíždět prostě ten hejt a tak dál a umíš si to prostě oddělit. A Slávě za ten rozhovor se mnou od všech prostě očkovaných lidí dostala velký palec nahoru. Bylo okolo toho tweetu přesahující 100 tisíce prostě jako dosahů. Je to, byť ten rozhovor vidělo vlastně málo lidí, řekněme 5200 lidí, někteří třeba další se někde zkoukli, tak má jako podle mě zatím, když já jsem teď zadal klukovi, jak to spočítá, tak jeho dopad bude podle mě jako jeden z největších dopadů za poslední dobu v rámci prostě nějakého fotbalového článku a toho reache. A samozřejmě já pak později třeba něco možná jako pustím ven. Ale Slavia jak to na tom vydělala a všichni slavisti, kteří to viděli, tak říkají, hele, Vacíno byl prostě jako dobrý, bylo to úplně v pohodě. Jo? A Tvrdík byl takový jamakový, dobrý, tady se mi líbí, tady ne, Spartani to oceňovali. To znamená, pro ty kluby samozřejmě, že to je dobře, protože dneska oni mě můžou využít. Jo? Já na ně budu nepříjemný v těch otázkách, nebudu se ptát tak, jak oni třeba nechtěli odpovídat. Ale vyjdou z toho dobře, když budou otevření a když prostě bude vidět, že chtějí se vlastně jako na téhle tý úrovni a takhle zábavně a třeba i nestandardně bavit. Když jsi se bavil s panem Tvrdíkem o tom, že má rozjet Trash Talk, mně přišlo, že to byla taková časová jako souvislost. Jo, vypadalo to tak úplně, no, byl jsem z toho až mrzutý, musím říct, že to takhle lidi spojují a že mě za to označují a takovéhle věci, samozřejmě to tak nebylo a myslím si, že to u mě ani člověk, který, kdybych já ho dokázal nějak ovládnout během jednoho setkání, tak si myslím, že by jeho kolegové v klubu byli hodně nešťastní, takže si myslím, že samozřejmě nejde. Ale myslím, že to i za mě to bylo moc jako zbytečné zapojení z jeho strany, ty dva týdny, o kterých se asi bavíme, že jeden bude hořet a o těch se žerou Spartany zaživa. Jo, jakože ale zkoušíš nějaký cesty, klobouk dolů před ním, že zkouší prostě jako spoustu různých cest a některý jsou slepý uličky. Jo? Jsi v nějaký pozici, někdy to přežineš, někdy ne. Nebylo to jako, že bychom mu za to měli trhat hlavu za mě,
ale že by se to jako dvakrát povedlo a byla to jedna A, tak taky ne. A je to sympatičtější než u Sparty, kde vlastně nikdo takový není? Nemůžu říct, že mi takhle, nechci to porovnávat, řeknu to tak, že s Ondrou Kasíkem jsme měli několikrát diskuze a ještě za tvých časů, že prostě Sparta za mě s Kamilem Veselým si myslím, že přišla jako výrazně lepší doba, ale některé věci, a teď, když se mě zeptáš konkrétně který, tak já si ty věci strašně nepamatuju a nedokážu jako lovit z paměti, jak mě vždycky někdo začne zkoušet, tak já mám tu paměť tady na to úplně na prd. Ale ten můj obecný pocit je, že strašně málo komunikuje Rosický pro mě, jako pro fanouška fotbalu a pro to, co já si umím představit, že bych s ním dělal. A že strašně málo a ne dobře komunikuje Sparta jako taková. Jako řeknu nějaký management a lidi prostě jakoby z toho prostředí. Že by se z toho dalo vytřískat daleko víc, i když já třeba jsem antispartan jako každý správný baníkovec, tak ale dokážu se nad to poznít samozřejmě a obdivuju na to, co ten tým teď udělal v rámci komunikace toho klubu, ale vidím tam prostě malou otevřenost. V tom mi ta Slavie přijde pořád ještě lepší. Nechci se bavit o derby, protože točíme v pondělí, vysílat budeme ve středu a už to asi všichni rozeberou do té doby. Ale jenom mě zajímá to, jestli když se tady bavíme o produktu, jestli souhlasí s tím, že ten zápas, tak jak vypadal, ten produkt vlastně poškodil a vrátil ho vlastně dolů nebo zpátky o nějakých pár měsíců, let? Ne. To je příliš jako příkrý hodnocení. Hele, na jak si už se teď nedohrálo, že jo? S Feyenoordem v 52. minutě to museli zastavit. Samozřejmě to nebylo kvůli hráčům a jejich chování, ale kvůli fanouškům. Ale už to, že fanoušci ti jako zastaví vlastně asi největší zápas. Ale tam to bylo vlastně jako nenávist, nebo ne nenávist, ale nespokojenost s vlastním vedením. Že? Tam to šlo jako, tam to byla interní věc. No dobře, ale nahážou tam prostě jenom, jo. A je to vlastně jako jedno, že jo. Že kdo, my dva to víme, že to trošku schoupám, trošku jdeme do hloubky, ale reálně celý svět vidí, že prostě se zastaví zápas a pak policajti jako před sídlem je musí rozhánět a kdesi cosi, což mi taky vědělo, že vycházím z derby a je tam frér s kulometem, jako, nebo co, prostě, jo, a ty školeženci, co jako je za mě moc. Určitě ten produkt neposunul zpátky, ale rozhodně ne dopředu. Jo? Že lidi na to za chvíli zapomenou, příští neděli hraje Sparta z Plzní, takže bude nějaký jako významný fotbal, takže to vlastně vychází dobře. A na tuhle srágoru se zapomene víceméně. Ale nikdo z toho nezískal to, co z toho získat mohl. Kvůli tomu, jak hrozně to vypadalo. Takže vlastně je to ztráta samozřejmě. No tak jo, tak jsme na konci. Poslouchal jsem Zajíce minulý týden, ty jsi říkal, že občas, když děláš rozhovory, tak máš chuť vytáhnout nůž a bodat toho, kdo se ti ptá. Kdo se ptá tak debilně. Mě pobodat. Ne, ty jsi první, kdo se mnou udělal rozhovor o Zajícovi, což ti děkuju. A určitě ne, tam určitě ne, bylo to fajn. Dobře, tak díky moc, že jsi udělal čas. Já děkuji za pozvání.